První krok je registrace na Bybit samotný. To znamená, pro registraci na Bybit máte dvě možnosti. S tím jedna možnost mi neudělá úplně radost, a druhá možnost mi udělá velikou radost. První možnost je samozřejmě jít napřímo na bybit.com a tam se zaregistrovat na burzu, projít KYC a následovat ty kroky, které oni po vás budou chtít. Nicméně, tato možnost vám nepřinese benefity, které vám přinese možnost číslo dvě. Možnost číslo dvě je zaregistrovat se na burzu skrze můj referral link ten najdete prakticky pod každým videem, které uvidíte na YouTube, to znamená, ať kliknete na jakékoliv video. Když se scrollujete toto video dolů, v prvním řádku komentáře pod videem najdete registrační link, registrační referral link na Bybit skrze tedy mou registraci. Jakmile na ní kliknete, uvidíte moji fotku, uvidíte moje jméno vlevo nahoře a taky několik bonusů, které vám Bybit slibuje. První je sleva na market ordery 10% na následujících 30 dní. Následně a, nějaké bonusy za to, že budete převádět peníze na Bybit až do výše 30 000 dolarů a taktéž Uh, zdarma fíčka na limit ordery na následujících 30 dní. Toto jsou všechny psané bonusy. Já bych tam měl doplnit ještě jeden nepsaný bonus. A jak už víte, poslední zhruba 6 týdnů Bybit nabízí k registraci skrze můj referral link a členství v mém patronu Tier Trader v hodnotě 1210 korun mm -hmm. na jeden měsíc zcela zdarma. Kroky, které musíte udělat, použít můj referral link, najdete pod tím videem, pod jakýmkoliv videem, které mám na YouTube, přijít sem, zaregistrovat se skrze tuto stránku, tento formulář, následně projít takzvaným KYC. KYC je jinými slovy Know Your Customer a to obecně znamená, že se musíte prokázat svým občanským průkazem, svojí fotkou a tak dále. Proč tohle Bybit dělá? Dělá to kvůli tomu, aby dokázal identifikovat, kdo, je, kdo opravdu jste, aby se na Bybitu nepohybovaly osoby, které používají Bybit k nějakým účelung, k praní špinavých peněz a tak dále, a tak dál. To znamená, za mě, ačkoliv to bývá v kryptokomunitě taková nenáviděná složka, já na burze, která nemá KYC, už tuto chvíli ani netraduji to znamená projít KYC, depozitnout, to znamená vložit na Bybit účet alespoň 100 dolarů a v tu chvíli mi poslat a, skrze Instagram váš UID, což je ID z Bybitu, za chvíli si ho ukážeme a taktéž nick, který budete používat na Discordu. V tu chvíli vám přidělím roli na našem Discordu, lomeno Patreonu, abyste měli přístup ke všem materiálům a taktéž ke každodenním livestreamům a na jeden měsíc zcela zdarma. To znamená, toto je první krok, jak najít link, jak se zaregistrovat, následně projít KYC, to si společně procházet nebudeme, protože to je cesta, která, kterou vás bude provázet přímo Bybit by Tutorial. Jak říkám, bude to po vás chtít občanský průkaz, fotku a tak dále. Všechno toto projít a následně depozitnout alespoň 100 dolarů. Dalším krokem tedy budeme už přímo v platformě.